Karle, ale takhle to neumí rozbít ani Vettel v druhý zatáčce, jako. Ty jsi tam byl kvůli fotce, viď? Takže jsi zpěral před startem a je vyřešeno. No, přemotivovaný, no. Nezapomeň si tady jezdce. Co ti z toho vypad, odvěděl proč. To si přilepí na hlavu na kydlem, vole. Taky původně ta hlava byla o 4 cm menší. To už jsou ty vrstvy toho lepidla. Kajo, ty už jsme si závody buldozerů, vole, ty formule nejsou na tebe. Ludva, ale ono to jednou vyjde. Jednou to dovezeš i kompletní.